Stará parta, nové případy. Řekl bych, že máte velký problém. Dobrý den, můžu vás poprosit. Případy založené na skutečných zločinech. Máme tu sériový vrah. Něco mě napadlo. Vaši oblíbení vyšetřovatelé z pražské mordparty pokračují ve své práci. Tady neřešíme ukradený salám samoobsluze, kamaráde. Jsme zvraštní. Vy chcete sledovat 7 lidí? Premiérová řada případů prvního oddělení. A je to návykový, co? Tahle práce. Od 5. září na jedničce.